Já jsem vládu podporoval v těch prvních týdnech, kdy podle mého názoru bylo potřeba udělat restrikce tak, aby zdravotní systém zvládnul nějaký náraz nemocných. S čím už ale nemůžu souhlasit, je chaotismus a pomalost toho uvolňování. Okolní země, přestože ten zdravotní průběh měli mnohem vážnější než my, tak uvolňovali rychleji a myslím, že tam neexistovaly excesy typu, že na jedné straně byly otevřeny hobby markety, na straně druhé malí a střední živnostníci s prodejnami museli mít zavříno kostely, kam nemohli jít lidi na bohoslužbu. To si myslím, že je něco neuvěřitelného. Měli jsme zavřená kadeřnictví, což je základní služba, kterou každý potřebujeme. Pan minister, protože mu volali lidé, otevřel kadeřnictví pro psy. To si myslím, že prostě nesvědčí příliš o systémovém přístupu vlády. A proč to říkám? Přece je jasné, že všechny tyto pomoci, které vláda více či méně úspěšně, více či méně s byrokratickými opatřeními nároky dělá, tak přece jsou jenom pomocí. To, aby se ta ekonomika rozběhla, aby byli ty zaměstnanci, aby se nepropouštilo, aby jsme znovu začali normálně žít, tak proto potřebujeme co nejrychlejší a co nejsystémovější uvolňování. My se prostě musíme snažit, aby ta země se dostala co nejrychlejší do normálu. Protože všechno, co ta vláda dělá, všechno, co přerozděluje, může pomoci na týden, na měsíc, na dva měsíce tak, aby skončilo třeba co nejméně živnostníků. Ale každý týden, každý měsíc, kdy ta ekonomika bude zavřená, kdy lidé budou mít strach už jenom proto, že třeba nosíme nesmyslně roušky i ve venkovních prostorech, tak to bude dostávat tu zemi do stále záporných čísel. Takže to je potřeba tím lidem vrátit důvěru, odstranit ten strach a motivovat lidi i podniky, aby jsme se vraceli do normálu.